Krásný den, všechny vás tady vítám u dnešního prvního rozhovoru se super zajímavou ženou. Pro ty, co mě neznáte, jmenuji se Zuzana Mukumaj-Filipová a mé téma jsou pestré vztahy a ne vztahy s partnery z ciziny. A proto jsem si pro vás připravila sérii rozhovorů se ženami, které mají partnery z ciziny. A je mi velkou ctí přivítat v dnešním rozhovoru Míšu, která se vám za chvilku představí a řekne vám, z jaké země má partnera a řekne vám něco víc i o sobě. Tak ahoj Míšo, jsem hrozně ráda, že tady seš se mnou a seš první žena, která dělá tenhle rozhovor, takže moc vítej a fakt jsem ráda, že tady seš se mnou. Čau a tutti, buongiorno, já zdravím moc tebe, Zuzi, i posluchačky. A pro mě je velikou ctí být prvním hostem tady u tebe ve skupince. Moc toho vážím a těším se. Jo, tak Míšo, tak nás samozřejmě zajímá, jak jsi dostala do Itálie a co tam děláš? Tak, já jsem v Itálii už od roku 2012. Začalo to vlastně tak, že ona byla vždycky Itálie můj veliký sen, ale jezdívali jsme se jenom třeba na dovolenou a tak, že jo, s rodiči, s prarodiči, no ale potom v roce 2012 mě právě kontaktovala moje kamarádka, která tady v Toskánsku už pracovala na pobřeží v jednom velikém kempu a já mám vlastně vystudovanou hotelovku, gastro, turismus a tady tenhle obor, takže ona věděla, že v tom docela umím chodit, takže si mě přivolala na pomoc, no a já jsem samozřejmě neváhala, zbalila jsem kufry a vydala jsem se na toskánské pobřeží, kde jsem začala teda dělat letní sezóny jako servírka v jedné nádherné obrovské restauraci. No a jak to tak šlo, tak druhý rok do cesty už přišel samozřejmě i Itál, takže jsem se tak začala sem pomaličku stěhovat i během zimy a vlastně stále pracuji v té gastronomii, ale poslední dva roky jsem to začala překlápat i trošku do online světa. A žiju teda s Toskáncem, můj přítel je Toskáno dog a teď momentálně žijeme ve vnitrozemním Toskánsku. Už nejezdíme na pobřeží, přestože tenhle rok bude zase opět výjimka, pojedeme k moři pracovat, ale jinak žijeme kousek od Florencie v městečku Filine Valdarno. Tak asi tak na začátek, nevím, jestli máš doplňující otázky. Ne, dobré, já jsem toho vůbec nevěděla, jak se takhle začínala, takže to je moc zajímavé a samozřejmě nás zajímají pár podrobností o tvojem vztahu s Italem. Tak jestli nám třeba řekneš, jak jste se potkali a jak se vám žije společně. No, tak my jsme se teda s Italem potkali v práci. On byl, dá se říct, můj šéf. Nebo jako byl provozní, no a já jsem si ho teda všimla jako hned, musím říct, ale on byl tehdy ještě zadaný a já jsem byla, myslím, snad taky ještě zadaná, takže jsme to jako nějak neřešili. No ale potom, když už jsme měli volná křídla oba dva, tak jsme po sobě začali pokukovat a musím říct, že opravdu můj Ital, přestože takový obvykle není, tak v těch prvních týdnech nebo měsících, když se mě snažil jako nabalit, tak to opravdu bylo, jakože Italové, nevím, jestli víte, ženy, jací jsou, jako fakt se hodně snažil, no, jako lichotky, že jo, a takový věci. Takže jsme se seznámili, no a potom jsem za ním začala během té zimy jezdit občas a pak jsem se sem prostě nastěhovala. A náš vztah je jako je takový fakt jako pestrobarevný někdy, no. Italové jsou jiní než Češi. Já musím říct, že někdy mám možná prudší povahu. Já jsem z Moravy, takže jsem taková docela někdy ranařka, takže někdy se v tom našem vztahu najdou takové momenty, kdy jakože kdo má teda pravdu nebo jak to je. Ale jo, už jako ta harmonie se tam postupně tvoří a musím říct, že můj Ital ani není úplně tak jako cento per cento italiano, nehodně cestovalý, má hodně otevřené obzory, takže jako to jako fajn, no. Asi bychom spolu nebyli 8 let, kdyby to nefungovalo. No, tak 8 let už je dlouho a ono se nedá nikdy generalizovat, jak říkáš, ze začátku byl italský, jak se říká, také ty stereotypy Italové, že jsou a že to ví, jak zacházet se ženskýma. Já jsem taky 5 let, nebo vlastně 7 měla Itala, ale ten taky nebyl vůbec typický Ital, takže oni všichni muži jsou jak kdyby jiní, ať jsou z jakékoliv země, ale možná mají něco společného, když jsou třeba z Itálie, tak možná si k tomu postavit.
posléze dostaneme. Ale chtěla jsem se zeptat, teď už říká, že po těch 8 letech už víte, jak spolu mluvit, jak spolu komunikovat, ale co pro tebe bylo na začátku nejtěžší, nebo jestli je pro tebe stále, kdyby něco těžkého, co řešíš s ním, protože prostě je Ital a ty jsi Češka, Moravačka. No jako já si myslím, že některé věci tam asi zůstanou na pořád. Já už je potom, já ty věci třeba chápu, ale to neznamená, že mě to někdy třeba nerozčílí nebo jako netrápí, nebo si říkám jako proč. Ale ono je to spíš tak globálně, tak celkově s těmi všemi Italii. Je fakt, že někdy je to takové to, že Italové jsou hodně jako apasionáty, že jsou hodně vášniví a tak, ale často si to spíš jenom tak mrmlají pod bousy, jo. Ale já když mám nějaký problém, tak jdu zase direkt k tomu člověku a prostě si to s ním snažím vyřešit. To mi tady neustále vadí a můj partner je takový trošku taky, že prostě fanola bela figura, nehádáme se na veřejnosti. Ono možná fakt to je jeden z takových těch dalších italských stereotypů, že Italové jako furt hážou rukama, křičí a hádají se. Ale ono je pravda, že záleží, odkud ten Ital je, že jo. Jestli je to Jižána, nebo jestli je to nějaký Severan, nebo třeba jak ten můj zrovna ze středu. Takže já si myslím, že ta největší věc stále ale asi je, když jsem nad tím přemýšlela, nad těma otázkama, tak ten jazyk. Přestože italsky už umím, tak to vyjadřování je jiné. A vidím, že na to neustále narážíme, že on třeba řekne něco nějakým tónem, nebo použije nějaké slovo, nebo potom třeba naopak i já to udělám, protože přece jenom italština není můj jazyk. A tam často jako narážíme. To se mi fakt stává často, že on řekne, a proč to jako říkáš takhle, jako třeba škaredě, jo? Nebo ta jazyková bariéra, nevím, jestli se to někdy zlepší úplně na 100%, ale každopádně to je tam asi nejvíc cítit. No a potom třeba i jako zase postavení k výchově dětí a tady tyhle věci jsou taky takové laxnější, než to vidím třeba já, no. Mm-hmm. A mě třeba napadá, jak zmiňuješ ten jazyk, že jako ty umíš italsky, ale není to tvůj mateřský jazyk a že někdy něco řekneš a on říká, proč to říkáš tak škaredě takovým jako divným tónem. Myslíš, že to je jazykem nebo je to i tím, jak kdyby, že lidi mají tendenci jak kdyby hnedka dělat assumptions, jak kdyby, že si nějak, a jak se to řekne česky, že mají nějaké očekávání v hlavě a že už si to jak kdyby zrcadlí na to. Proč se na to ptám? Protože nám se to taky stává v angličtině, že někdy jak kdyby já se naštvu na mého muže, protože mi něco řekl jako nějakým tónem, který mě jak kdyby urazil a on to vůbec nechápal, protože to tak nemyslel. Tak mě napadlo jenom, jako co si myslíš o tomhle, jestli to nemůže být tohle než ten jazyk. Asi jo, asi si trefila hřebíček na hlavičku, jako jo, no, je fakt, že často si taky potom, ale až potom, že jo, si to ten člověk uvědomí, když se to stane, ale je fakt, že jo, no, asi to tak jako bude. Asi máš pravdu, přece jenom si tady ta expertka na vztahy, takže jako jo, no. Jo, a ještě mě teda zajímalo, když jsi zmiňovala, jak kdyby, že mají Italové laxnější přístup, jak kdyby k výchově dětí, nebo tak co jsi přesně myslela, nebo jaké máte vy plány s tvým Italem? My teda děti nemáme ještě, ale v rodině máme, v italské rodině, jako sestry a tak. A jako někdy to tak vidím i třeba už jenom jak se staví k výchově toho psa. Jako fakt, jako on je jako přísný můj Ital, to jo. Ale když často dojde už jako do toho horkého, že fakt se má rozhodnout nějaká situace, mám být třeba zlá, tak si myslím, že tu roli asi budu potom přejímat jako já. Že Marko prostě chce být ten hodný, jako ten můj přítel a vidím i tu výchovu těch dětí tady jako v Itálii v globále. Samozřejmě, jak jsi říkala, ty nedají se všichni Italové házet do jednoho pytle, to prostě nejde, jo. Ale jsou méně přísnější třeba v té výchově, nebo jako opravdu, když to tak musím říct, že ty děti tady někdy rostou jako dřív v lese, že prostě se jim nedávají taková ta pravidla, jak jsem třeba byla zvyklá já, když jsem byla malá a to moji rodiče jako nebyli zlí nebo přísní, ale je to prostě jiné. Já to jsem zvědavá, jak to jako v budoucnosti bude, jestli budeme mít někdy teda děti. No. Jo, to je právě zajímavé, protože většinou mám pocit, že tatínci hrajou takovou tu roli, jak kdyby toho tvrdého a maminky jsou ty, co říkají, pokud budeš zlobit, řekneme to tatínkovi. Tak to no, možná, že je to taky jako kulturní věc, no, že to tak máme jak v Česku a třeba v jiných zemích to tak není.
Jo, jakože tady jedou maminky, tady jsou hlavy rodiny maminky. A u dětí už úplně, ještě když mají syny, tak to už je jako úplně tak strašně silné spojení, že podle mě ten tatínek se tam často ani nevleze. A teda, když zmiňuješ maminky a syny, tak to je velké téma a možná vlastně nám můžeš o tom něco říct, protože jak se vždycky říká, že Italové jsou takový ti mamoni, nebo jak kdyby, že do 30 žijou s maminkou, která jim peče, vaří, pere, tak je to tak opravdu, nebo jaké máš ty zkušenosti? Je to pravda, je to tak. Můj Ital je teda opět výjimka. Tam to zase bylo trošku jinak, on vycestoval už mladý a on navíc ani nemá maminku, takže, ale jakože jo, je to tak. Oni v globále Italové jako vylítají z hnízda později než my, Češi a Slováci. Je fakt, že je to trošku i tím mama hotelem, ale na druhou stranu i těma pracovníma podmínkama tady v Itálii opravdu nejsou jednoduché pro ty mladé lidi. Ale jako žije se jim dobře s maminkama, no. A mám spoustu zkušeností, když jsem pracovala na tom pobřeží, tak jsem tam pracovala s hodně Italy, s mladýma klukama a strašně mě to často překvapilo, že jsem viděla prostě kluka, který třeba každý den byl na telefonu, bylo mu 20 let, jo. A říkala jsem, tak má asi nějakou kamarádku, že jo, nebo přítelkyni. A on prostě vyvolával s maminkou, jako každý den, ale úplně normální, i často se stávalo, že ta maminka tam každou neděli najela vyuklízet jen prostě ten byteček, oprát a zase jela, jo. Že mně často přijde, že tady ti mladí tu zodpovědnost do života berou docela pozdě, no. Že, ale fakt záleží. A tohle jsem měla úplně stejné s tím mým italským ex-přítelem, i když jsme žili v Ugandě, v Africe, kde občas nebylo žádné spojení, tak pokud to šlo, tak každý den si prostě volali. Mm-hmm. To je úplně něco jiného, než my jsme zvyklí, že? A s celkově, jako s celou rodinou, třeba se sestrama, můj Ital taky, nebo s tatínkem, nebo tak jako pořád na telefonu. Ano, jsou hodně v kontaktu, dokonce dřív mi Marko jich říkal, to naštěstí teď už tak nemáme, ale on když se přestěhoval sám, tak celá rodina měla klíče a prostě došla, když chtěla k němu domů, jo, a takže to asi, jako by mi asi trochu vadilo. Ale každopádně jim to přijde normální, jim to nepřijde jako rušící element. Oni jsou rodina, oni přece spolu můžou být pořád a pořád. Jo, to si myslím, jako, že přesně to tak je, že to pojetí rodiny v té Itálii je jiné než u nás v Česku. Já si pamatuju, když mě můj tehdejší přítel vzal po 3 týdnech vztahu, mě vzal k mamince a k dědovi. A ona mě hned objala, když jsme se dívali na televizi, tak vedle mě seděla a objala mě a já jsem z toho byla úplně v šoku, protože u nás doma se neobjímá, u nás doma se neusinkuje, u nás se tak maximálně jako podá ruka a protože jsme z Jižní Moravy a když se vidíme po dlouhé době, tak pusa na pusu. Zase i tady. Ano. To je dobrý, že jsi to řekla teďka, protože my to máme velmi podobně. Moje rodina teda na Moravě je vřelá, my máme jako krásné vztahy a jsme docela objímací typy, to jo. Ale přece jenom v té Itálii je to více, ale ta pusa na pusu máme v rodině někdy taky. Je třeba, když přijeme k narození na mamce nebo ségře, jo. A, přesně. A Marko k nám přijel jednou a on se seznámil s mojí tetou a takhle s těma ženama z rodiny. Oni ho chodili, chtěli všechny pusinkovat, ale jako na pusu. A jemu se to vůbec nelíbilo, on to prostě nechápal. On říká, proč to dělají, jako teď, to je divný. To nedělala ani moje mamka, tak proč to dělají oni? Říkám, tak u nás je to normální, vydáváte takhle a my nikdy nám to ujede. Takže to byl taky veliký, jako fakt jo. Rozdíl. Já jsem tak jednou měla žárlivou scénu právě s Italem, protože mi kamarád, takže jako chlap, přál k narozeninám a dal mi před ním pusu na pusu. A to bylo jako, to bylo, no, hruza. Jo, to... To jsme taky potkali, tady tuhle situaci jednou s kamarádem, no tak taky si říkali, jako co to je. Jo, a teď možná už jsme se vlastně k tomu dostali, ale třeba tě napadne ještě něco, tak mě zajímalo, jestli jsi zažila nějakou zajímavou příhodu nebo nějakou vtipnou historku, trapas, co se týče tady těch právě kulturních rozdílů mezi tím, jak to mají v Itálii a tím, jak to máme v Česku. No tak jako těch trapasů, já už jsem se tady za těch let udělala asi docela dost, ale ono to jde spíš vždycky ruku v ruce s výslovností, s italskou, že třeba řeknu nějaké slovo, které znamená úplně něco jiného a potom je to docela veliký trapas. Ale spíš mě tak napadá jako Italové v Česku, no. Vánoce zrovna třeba i jakože nechápou vůbec kapra ve vaně.
vůbec. Když jsme i 2 roky zpátky dojeli na Moravu s přítelem a s jeho tatínkem, tak on vlastně viděl ty kádě před Kauflandem, že jo? Říkal, co to je? Jako, proč to dělají? Tak jsem mu to jako vysvětlila, jak to funguje. Ono je to fakt jako takový zvláštní, že jo? Koupíš si kapra, koupíš si rybu, doneseš to domů do vany, hýčkáš si to, pak to zabiješ a pak to sníš. Jakože, cože? Že to si ze mě děláš legraci, to není pravda, to není možný. Říkám, no, tak jako je. A celkově ty tradice vánoční se jim jako moc líbí naše, protože tady v Itálii to bylo, na co jsem narazila hodně já. Tady se ty Vánoce prožívají úplně jinak. Přijde mi to jako fakt zase jenom o rodině a o jídle, tak jako to mají rádi po celý rok. Ale třeba bylo i hodně, hodně vtipné, když jsme právě taky na Vánoce šli do Kauflandu a my jsme tam byli snad 3 hodiny, protože prostě moji Italové si z toho udělali jako exkurzi, jo. Marko už se cítil strašně jistý, že on už v Česku byl, takže tatínka tam vodil po gastru a ukazoval mu všechny různé salámy a šunky a párky a opět z toho byli nadšení jako fakt malí kluci, to se nedá ani popsat, to jejich nadšení. A co tak ještě, no smažený kapr, ten samozřejmě to nejenom, že jim přijdou zvláštní tý kádě, ale že ho vůbec jíme. A hodně si třeba jako Italové myslí, že jsme pojídači cibule a česneku, no, že jíme pořád jenom to. Nevím, kde na to došli, ale jako... Možná není to trochu pravda, já mám pocit, že všude dávám cibuli a česnek. Jo, ale oni to prezentují spíš už jako vyložitým stylem, že jíme na snídaní chleba s cibulí jenom, víš, jakože. Ale máš pravdu, jo. Máš pravdu, co se mi stávalo v Itálii, že oni, když používali česnek, teda aspoň jako v té rodině, kde jsem byla já, tak oni ho jako dali do oleje a potom ho vyhodili. A já vždycky, ne, to nevyhazujte, a snědla jsem ho, takže z toho vždycky jako... Tak to jo, no to jsem ještě neskoušela, ale jako jo, v Itálii se česnek používá přesně takhle. Jak si říkal, on se dává jenom do základu, ale vytahuje, ale my to máme pěkně Češi rádi na ostro, že jo. A teda, když už jsme teda u toho ujídla, myslím, že by nešlo jako mít rozhovor s někým doma, partnera z Itálie, bez toho, aby jsme se bavili o jídle, tak měli jste nějaké třeba, jak kdyby, malé nezhody nebo hádky kvůli jídlu? Jako takhle, můj Ital sní všechno docela, on je otevřený, on má rád nejen italskou kuchyni, ale i českou a asijskou. Některé věci stále nechápe, asi by si je nedal, třeba zrovna, to jsem nedávno řešila na Instagramu, jako krupičku s kakaem a s cukrem, to jakože proč bych to měl dělat. Nudle s mákem a s cukrem, tak to už je opravdu, to už mu začnou jako vykřičníky v očích blikat. Špagety s kečupem, to už padá jako z pohovky. A takové věci doma nedělám. Třeba kečup ani moc nekupuju, protože když se mu... Že mně přijde, že v Česku jako fakt ten kečup používáme dost. Aspoň moje rodina jsme dělávali třeba i různé základy domáček jako kečup, jo? Taky už to teď nechápu, ale to jsem měla zakázanou úplně. To jako nehrozí. Ale jinak spíš co obdivuje, on miluje jako pražskou šunku, guláš, tvarůžky, všechny tady tyhle věci jim strašně chutnají. Aspoň rodina mého Itala, ale jinak na to nahlíží docela zvláštně. Když jsem pozvala kamarády, tak to třeba nechtěli často ani ochutnat. Italové jsou hodně uzavření v tomhle, že oni mají to svoje a nechápou, proč by měli jíst třeba smradlavé tvarůžky nebo bramborový salát a tady tyhle věci, no. No, to, ty sladké jídla, to si myslím, že je hodně jako české specifikum, protože to jako jsem nenarazila nikde v cizině, jako že by k tomu měli důvěru. A knedlíky ještě. I když knedlíky ti, když přijela naše italská rodina, tak knedlíky měli rádi, ale to se mi stala právě taková příhoda, že já jsem se 2 dny vařila s vegetariánskou svíčkovou, protože já jsem vegetariánka a já jako svíčkovou vařím tak asi 1 za 10 let, jo, protože je to strašná práce. A teď jsem udělala knedlíky a nějaké jsem tam měla vegetariánské jako maso, takže jsme jako poobědvali a druhý den jsem to chtěla ohřívat, že to dám znovu na ty knedlíky a on, ne, to nedávej, a dal si to na rýži a já jsem se hrozně urazila, protože jsem strávila 2 dny vařením a on vůbec, jak kdyby to vůbec nepochopil, tak jsme se s toho hrozně pohádali a 2 dny jsme skoro spolu nemluvili. Tak to Zuzi, stalo se vám někdy něco takového. Můj... Jak říkáš zrovna tu svíčkou, tak můj Itálii prostě musel mít s knedlíkem, ale i s americkými bramborama. Nedal si to rozmluvit, to si doteď pamatuju, byli jsme v Praze, poprvé ochutnal svíčkovou, říká, jakou si k tomu dám přílohu, říkám, tam už je knedlík, to se prostě takhle jí.
Oni totiž, mě na těch Italech někdy vadí, oni nechcou akceptovat ta naše pravidla, ale ta italská se musí jako vždycky dodržovat. Ne, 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 já chci americké brambory. Říkám, to se k tomu nehodí, to prostě si k tomu nedáš. Já je chci, takže on měl i knedlík, i brambory. Nevím, co si ten číšník jako myslel, ale fakt jedl svíčkou s americkými bramborama, jako no, hrozný. A teda, jo, a ještě poslední otázka k jídlu. Co snídáte? Snídáte italsky nebo česky? No, tak snídaně v Itálii je veliké, veliké téma. Musím říct, že jsem se spíš jako pokazila já. Poslední dobou ujím docela po italský snídaně, takže croissanty, briošky. Máme radí slané snídaně, ale hodně, takže to jsem ráda, že třeba s tu nějakýma se salátem. Ale co Ital miluje, a já to teda mám taky hodně ráda, tak colazione fuori, jakože na snídaní do baru. To fakt máme strašně rádi, mají to rádi i Italové v globále a v poslední době to děláme čím dál tím víc. Asi nevím, i tím, že jsme byli zavření do teďka, tak prostě člověk se rozparádí aspoň na to snídaní. Ale jako snídaně jinak Italové dělají hodně na rychlovku, právě v tom baru, anebo sušenky se odbijou mlíkem, sušenkama a to. To už je zase... jako někdy to taky udělám, musím říct, že fakt v poslední době bych se měla si trošku napravit a vrátit se ke svým českým kořenům. Ale Ital má rád cokoliv na snídaní. On má rád i ty veliké snídaně, akorát je to o tom, že mu to musí někdo nachystat. Jo, přesně, no. A ty snídaně jako cappuccino a croissant jsou super. Akorát já vždycky jsem měla pocit, že bych potřebovala jako potom ještě tu jako opravdovou snídaní, že jsem měla vždycky jako hroznej hlad už v 11. Přesně a... tak, jsou ty rychlé cukry, no. To je jako ví o ničem, ty snídaně. Jo. Hele, tak poslední otázka, když už jsme se tady zakecali o jídle. Tak jaký je tvůj tajný tip pro ženy, které mají partnera z ciziny, anebo pak i konkrétně, které mají Itala? Co bys jim poradila? No, aby si to užili. Já jsem jako ve vztahu s cizincem spokojená. Přestože jsou tam někdy nějaké neharmonie, tak si myslím, že to by se mi dělo klidně i s Čechem. Jo. Je to o tom... určitě trošičku pochopit asi tu kulturu toho daného národa a toho člověka, koho vlastně vedle sebe máte a jaký je, proč to dělá, jak jsme se bavili se Zuzkou před chviličkou, pochopit, jestli je to fakt nedorozumění, že jsme si něco jenom v hlavě domysleli, ale já nevím, ono fakt totiž strašně záleží, odkud ten partner je, že určitě je potřeba více důvěry a pochopení pro toho druhého člověka. Já bych fakt řekla, užijte si to, já nevím, mě to baví s cizincem, mě to baví s cizině, takže si myslím, že je to asi o praxi, no, fakt si najít tu harmonii v tom vztahu s tím druhým člověkem. Jo, přesně, myslím, jako souhlasím s tebou, že všechno je kdyby o cviku, o praxi a možná si párkrát nabijeme, máme pár vztahů, které jsou třeba neúspěšné, skončí blbě, jako třeba v mojím případě s Italem, ale prostě se furt učíme a je to o komunikaci a i o nás, jak kdyby, jak my se vyvíjíme jako lidi, podle mě, protože já jsem zjistila, že když jsem byla s tím Italem, tak všechno bylo hodně o mně, já jsem byla hrozně jak kdyby sobecká, jak kdyby, že se všechno muselo dělat, jak jsem chtěla. A až můj kdyby současný partner mě tak nějak jako uzemnil a ukázal mi, jako, že to není jenom o mně a že vztah je práce, takže... Jako určitě nepomůže jít hlavou proti zdi a prskat. Já jsem to tak jako třeba na začátku měla, ne úplně na začátku, ale tak uprostřed, když přišla taková ta menší krize, co teda se mnou bude, mám být vůbec v Česku nebo v Itálii, tak jsem jako plivala na všechno tak trošičku, jo, taky jsem si myslela, že to všechno o mě, jakože mi vadilo, cokoliv Italové dělají, jak to dělají a proč to dělají. A pak jsem se vlastně uvědomila, ale jako je to o mě. Ne, že člověk chce být sobecký, ale je to o mě. Chci tady žít, chci tady být spokojená, tak to musím pochopit, že jo. A tak je to i s tím partnerem. Jo, super, Míšo, moc ti děkuju. A ještě mě teda zajímá, ty jsi zmínila, že teďka se furt věnuješ té gastronomii a převedla si to trochu do online, tak možná bys nám mohla říct, co teda děláš a jestli chceš právě naše posluchačky i pozvat k tomu, co děláš, tak samozřejmě jako italské jídlo je úžasné a myslím, že je to velmi zajímavé téma, které všichni ocení, tak dávám slovo. Děkuju, to já vás moc ráda pozvu a moc vás ráda i uvidím. Buď na Instagramu, teda zejména, kde mě najdete pod Míša Italský sen,
A jak teda už naznačovala Zuzi, já se věnuju zejména italské kultuře stravování. Vaříme, pečeme, ale je to tak trošičku víc, není to jenom o vaření. Jdeme do hloubky, jo? Často se bavíme o historii těch pokrmů, o tradicích, jak vlastně Italiáni žijí, ta jejich dolce vita. Podávám i vlastně z mého autentického pohledu, jaký je život v Toskánsku, jaký jsou Italové a všechno tak okolo, aby prostě, abyste sem potom přijeli, abyste si tady cítili jako ryby ve vodě. No a teda na tom Instagramu se snažím vlastně schraňovat nebo zbližovat všechny milé Italoholiky, které baví cestování, jídlo, Italové. A na tom Instagramu se můžete i jednoduše dostat přes můj profil link na moje webové stránky, kde toho je jaký strašná spousta, jo. Najdete tam některé nějaké průvodce na stažení zdarma, najdete tam kuchařku, můžete se přihlásit do mého newsletteru, kde každý měsíc posílám italský zpravodaj. No a můžete tam přihlásit i do mých nových online kurzů, které jsem teďka začala, kde právě vaříme. A je to strašně úžasné, s Italoholičkama si děláme prostě takové italské online gastrotour. Na webu najdete i podcast, který jsem rozdala pár měsíců zpátky, najdete tam blogové články, takže si můžete počíst, zaposlouchat a já vás tam moc ráda uvidím. To je asi tak na začátek. Jo, děkuji, Míšo, a musím potvrdit, že pokud Míšu budete sledovat, ať už na Instagramu, nebo na Facebooku, nebo na jejich webovkách, tak se připravte na to, že budete mít asi neustálý hlad, protože já pokaždé tam vidím nějaké jídlo, já mám pocit, že Míša furt musí vařit a jíst a vždycky jako mám takové ty srdíčka v očích a chtěla bych jíst to, co jí Míša, že to vypadá úplně nádherně a to možná Míša ani neví, ale až se někdy dostanu do Itálie, tak zaklepu u nich a budu tam tak týden jíst. Na to já už se moc těším, já ti musím vylepšit ty tvoje chudinko tam stravovací návyky, že jo, z Afriky. Jo, protože Míša trošku byla ve stresu, když jsem měla prázdnou ledničku a na večeři jsem měla špagety s lečem a olivovým olejem. A bylo to dobré. Proti jo, gustu. Takže, ano. Takže moc ti děkuju, Míšo. Já pak odkaz na Míšim Instagram dám pod video. Klidně se koukněte, co dělá. Říkám, je to super. A doufám, že se vám dnešní rozhovor líbil. Budu se těšit na vaše komentáře. Klidně se ptejte. My vám odpovíme, pokud vás něco zajímá, co se týče Itálie, italských přítelů nebo všeobecně partnerů z ciziny. Tak se mějte krásně a krásný zbytek dne. Ciao, grazie.